Krásný den u vašich obrazovek. Vítáme vás na největším turnaji v krajině jablek v historii. Sešli jsme se dnes, abychom zjistili, jak naši soutěžící zvládají odhadnout přesnou polovinu a jak zvládají pracovat pod tlakem s velmi ostrými předměty. O titul krále krájení budou dneska soutěžit velmi známé tváře, velmi zkušení tvůrci a také Kevin. Pravidla jsou následující. Každý soutěžící má za úkol rozkrojit naše unikátní jablko na přesnou polovinu váhy. Jedním řezem rozdělí jablko na dvě části a každou z nich položí na připravené digitální váhy. Soutěžící s menším rozdílem postupuje dále. V kvalifikačním kole si naši soutěžící poprvé vyzkouší záludnost tohoto boje. Dle vlastního uvážení vyberou jablko a jedním pokusem se zařadí do kvalifikační tabulky. Rád bych upozornil, že jeden ze soutěžících nepostoupí z kvalifikace. Jakmile je jablko jednou rozkrojené, už navždy zůstane rozkrojené. Kvalifikace začíná. Jako první přichází na kvalifikaci soutěžící Kevin. Dobrý den, já jsem Kevin. Volají ma většinou Kevin Král a dominantně krájám nožem. Kdy jsi držel nůž poprvé? No, keď jsem si krájal průpočnou strunu. Ještě nikdy se mi nepodarilo se porezat. Občas jsem si odrezal kusok kože na prstě, ale nikdy to nebyl problém. Jako první si vyber libovolné jablko a vyber si nůž. Chceš pomoct? Ale to byl faul, ale vydavej to povoleš. To už jdeš rovnou takhle na to? Cože? What? Dozle. Kevinův rozdíl je 17 gramů. Děkujeme, Kevine. Vezmi si jablka a vypadni. Jako další přichází na kvalifikaci Homer. Čau, já jsem Homer, můžete mě poznat z magazínu The Max, Homies TV. Myslím, že jsem se s nožem už narodil nějak viac menej. Sleduješ Love Island? Samozřejmě. Ale až třetí sériu, prvé dvě jsem neviděl. Bylo to velmi krvavý a jakože tvrdý příběh z mého dětstva. To jsem byl u babky a oni tam mali taký krajač na chleba, taký, že se to točilo. A jak jsem tam dal chleba, tak iba, že čš, a mám tam dodnes jazvu. Vyber jablko a odhadni přes... jablko si vyber. No, a kamo, ty si to už někdy robil? Ano. A je to lepší krajač takto, alebo takto? Na to jsem zatím nepřišel. A tak na Vianoce se to kraje takto. Tak pojď, Vánoce máme rádi. Asi. A vy ještě důležité, že či tam bude to, ta hvězdička, nebo něče také to, ne? Čo tam je, tam musí být hvězdička? Ano, na Vánoce tam musí být hvězdička. Hej, tak pojďme se na to pozrieť, jak budeme mať rok. Hvězdička je tam, budeš mít štěstí. A teď se pojďme podívat, jaký máš odhad. Poprosíme fanoušky. Ty pičo, to nejíš a mne. Máme tady rozdíl 3 gramy. To jsem dneska zhulil! Kámo, ty vertikálně, vole, vertikálně. A nyní za velkého potlesku přichází Vidrail. Čau, já jsem Adam, na netu vystupuji pod přezdívkou Vidrail, jsem pravák. Tyjo, to jsem byl asi fakt malej, no. Jsem měl rád nože vždycky. Takže třeba ve třech. Nejraději krájem maso a okurky. Řízil jsem se mnohokrát právě při krájení, no. Stejně jako tví předchůdci, vyber jablko a rozpůl ho na přesnou polovinu. Tohle vypadá dobře, podle mě. Uvidíme, jak bude vypadat po rozpůlení. A máme tady první taktiku. Oddělení šťopky od samotného jablka. Jsem koukal hodně na videa, tak, takže... Teď to bude nejhorší, víš co? Jsi si jistý?
Ne. Jakmile zakrojíš, musíš dokončit svůj řez. OK. Pojďme se podívat na tvůj výsledek. Cena. To je velký rozdíl. To je rozdíl 29 gramů. Já odcházím radši. Ještě počkej, ještě, ať tě každý vidí, jak... A já jsem se smál Homerovi, kámo. To mám za to, vole. Tam patříš. Tam patřím. Já jdu do Dámy a pánové, přichází člověk, který už někdy v minulosti měl nůž v ruce. Egy. Čau, já jsem Egy a dělám hudbu a dominantní ruka při krájení je... Co krájíme? Jablka. Tak pravá. Nůž jsem držel poprvé, mě to rodiče zakazovali dost dlouho nože, takže tak v 18, no, až když jsem vlastně byl dospělý a mohl jsem si šáhnout jako na vlastní nůž, no. Nejradši krájím dorty. Ale jakoby kvůli té situaci, víš co? Prostě dort krájíš prostě, když máš narozeniny, takže... Sleduješ Love Island? Nesleduju Love Island, bohužel. Měl by? Vyber jablko. Jo, já jsem chtěl ty... Yes, tohle svraštělý, vole. Já mám rád ty vyzrálý. Já mám rád prostě, víš co? Už je poznat, že má nějakou zkušenost za sebou to jablko. Tak pojď rozkrojit na půl. Jdu na něj. Jak vypadá? Jablko je rozkrojeno. Ty vole, to bude na p... Polož na váhu. Máme rozdíl. Dámy a pánové, máme rozdíl 11 gramů. Kámo, moje půlka jedna váží tolik, co tvůj rozdíl, vole. Kvalifikace pokračuje, přichází Vili. Ahoj přátelé, moje jméno je Vilikao a jsem pravoruký člověk. Maso. Nejraději krajím maso. Jsou hodně líbí otázky. To si můžu taky tady to nakouslí? Vili, je to jen na tobě. Jakou taktiku zvolíš? Dám to nejmenší jabko, kurva. Je dobrý, tohle vezmu. Taktika nejmenšího jablka se zřejmě osvědčila. Vili ukázal, že má nejen moudrost, ale také svaly. A nyní po tobě chceme přesnou polovinu. Máme rozdíl přesně 10 gramů. Tady jsem poslední, kluci. Poprosíme ticho v zákulisí. Kvalifikace pokračuje, přichází soutěžící Janis. Čau, já jsem Janis a jsem levák. Vždycky odpovídej celou větou, ale tam ta otázka. Včera. Celou větou je nakonec. Celou větou odpovídej. Nůž jsem držel poprvé včera. Sleduješ Love Island? Ano. Co to je, vole? Ano, máme tady opravdu jabka všeho druhu. Pozor na mouchy. Vyvolený. To se teprve uvidí. Pokud se nemýlím, je to první levák této soutěže. Jestli bude levý, to se uvidí. Ty bláho. Minimálně mu to trvá. Uvidíme, jestli to čekání za to bude stát. Bude. A nebo naopak. Oddaluje své vypadnutí. Hejte, error.
chtěl bych ti jenom říct, že ty čísla vidíš zhůru nohama. Ne. To znamená, že to není E, ale číslice. Tři. Jo, dobrý, dobrý. To znamená, že máme rozdíl 7 gramů. Přichází soutěžící, vybraný z mých Hero Hero sledující Jakub. Ahoj, jsem Jakub a řekl bych, že klasicky pravačkám jako většině populace. Držel jsem nůž poprvé v 11 letech. Nejradši krájem celozrnej chleba. Jakube. Který bych si měl vybrat? Já ti mohu poradit. Vyzkoušej nakousnuté, to zatím nikdo nevyužil. A je možný, že to může být velká výhoda. A nebo naopak ne. Vezmu klasický. Nechám na tobě. Možná správná volba. Není úplně symetrické. Prosím, počítej s tím při vypočítání přesné poloviny. Nervózní byl z toho. Já se ti vůbec nedivím. Takovou dlouhou cestu se sem táhl a možná zbytečně. No tak to je. Jakube, tvůj rozdíl je 7 gramů. Do kvalifikace přichází Jakub číslo 2. Ahoj, já jsem Jakub a moje dominantní ruka je pravá. Nůž jsem poprvé držel asi ve 3 letech, když jsem zkoušel vařit s mámou. Pořezal jsem se při otvírání flašky nožem. Velmi nepříjemné. Jakube, jsi také Jakub, jako tvůj předchůdce. Mm-hmm. Máš nějakou přezdívku? Ne, nemám. Ode dneška ano. Jakub číslo 2, je tvá přezdívka. Polož si jablko na krájecí prkínko a rozkroj ho na přesnou polovinu. Prosíme, opatrně. Vidíme tady novou techniku obou ruč. Uvidíme, jestli se technika vyplatila. Čísla už naskakují. A máme rozdíl 4 gramy. Na první pozici se zatím drží Homer se 3 gramy, tak jak ho známe. A přichází poslední soutěžící do kvalifikace Lišák. Moje jméno je Jan Liška a jsem pravák. Poprvé jsem držel nůž v 5 letech a bylo to na houbách s dědou. No tak určitě rád krájím obecně, nejraději krájím maso. To je taková moje specialita. Řízl jsem se, to je velmi dobrá otázka, Niko, si děkuju. Řízl jsem se brutálním způsobem jednou. Bylo to, když mi bylo zhruba 11 let. Dostal jsem velký nůž, vystřelovací. A měl jsem doma plyšového medvěda. Hrál jsem si na lovce. Toho medvěda jsem vyhodil, bodl, jenže jsem špatně držel to madlo. Tím pádem mi sjela ruka až na čepel. A tady můžeme vidět, mám takhle 4 stehy. A rozřízl jsem si vlastně ruku den předtím, než jsem do Chorvatska se jel potápět. I tak jsem to zvládl, žraloky jsem nepřilákal. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Jsem lehce nervózní, jenom na začátek bych chtěl říct. Vůbec se ti nedivím, máš... Vidíš všechny před sebou. Počkej, 46 gramů? To je, jo, to je 4 gramy. Vidíš, jsem nervózní. Vyber jablko. Poprosíme tě, abys ho rozpulil na přesnou polovinu váhy. Třeba nějaký drobnější. Taktiku drobnějšího jablka už jsme tu viděli. No a fungovala, ne? Fungovala, přesně tak. Tohle vypadá dobře. Takové symetrické. Výborně. Volím teda toto jablko. Tuto taktiku jsme taky viděli. Zjistili jsme, že je úplně k ničemu. To se nemyslím. Pojďme zvážit tu šťopku. Ano. Nula. Moment. Úplně zbytečná. Máte pravdu. Vždy. To je těžší, než jsem si myslel. Lehce
lehce se mi klepe ruka. To je tím shredded koktejlem. Já jsem tedy asi levej. Já jsem připraven. Můžeme jít na to? Já jsem připraven už 10 minut. Jablko je rozkrojeno. Ty pít. Tak to nyní je se hodně ukáže, blbý. Kdo opustí kvalifikační kola a nepostoupí dál do našeho soutěžního pavouka. Poprosím Lišáka, aby nijak nereagoval na své číslo, ideálně se otočil. A dámy a pánové, máme tu možná zvrat celého turnaje. Na jedné straně vidíme váhu 156 gramů. Na druhé straně je o něco míň. O něco hodně míň. Na druhé straně je totiž 120, to znamená, že máme rozdíl 36 gramů. Já postupuju dál, guys! Co říct? Lišáku, no, co říct? Co říct? Já bych ti rád řekl, že jsi jediný ze všech, úplně ze všech, kdo nepostupuje do dalšího kola. Mrzí mě to. Tam mi to jakoby zahlo. Ano. Máme za sebou kvalifikační kola. Mohli jsme vidět, jak nelehký úkol naše účastníky čekal a ještě čeká v následujících kolech. Nikomu se nepodařilo odhadnout přesnou polovinu. Uvidíme, jestli v následujících kolech si někdo vzal nějaké zkušenosti a jestli uvidíme tu přesnou polovinu, na kterou dnes čekáme. Přichází první dvojice, a to je Homer a Vidrail. Já si dopřejám vítězný šalátík z nesumerně nakrájeného ovocia. Při tom, co jsem s mojím trojgramovým jablkom mega spokojný. Bylo to super. Přesně jsem věděl, co robím. Ten rez vlastně musí být takto troška krivý. Můžete vidět. Spravil jsem Vianoce všetkým, všetci budou mít dobrý rok, okrem Lišáka, of course. Keďže som sa stal víťazom, tak som si zobral tohto macka a ten mi zaistí výhru, pretože toto jablko váží menej než Lišákov rozdiel. No vidíme, čo pak ďalej, no, to už bude horšie. Tak dopad sem, jak sem dopad, no. Bohužiaľ, štěstí mi asi nepřálo, ale zase vesmír možná chtěl, ať postupím dál, takže jsem tady a budu se snažit dát maximum pro to, abych prostě vyhrál. Doteď jsem to dělal jenom jakože hi, teď jdeme vážně. Homer jakožto vítěz kvalifikace může první vybírat jablko a rozhoduje, kdo první z vaší dvojice krájí. Které tu bude? Kde je ta kamera? Které? Vybral jsi. Ty jsi ho schoval do kalhot, vole, předtím. Jak, vole? Kam on si ho tady, on se to rignul. Bracho, to dobře, je jako... Okay, okay. Vítěz kvalifikace vybírá první jablko. Tri rovná se... Homer, bude první krájet Vidrail anebo ty? Tak já to odkrojím první. První kraj Homer, prosím, pracovní deska je tvoje, digitální váhy jsou připraveny, pokud je připravený Homer. Já jsem to jinak skoro kvůli tým váhám, než kvůli nožíku, že já mám jako. Pokud zvítězíš, můžeš si jednu digitální váhu odnést domů. Bracho. A přidat si ke své sbírce digitální. Počkej, keď jakoby vyhrám toto proti Vidrailovi. Už kraj, oni jsou tady už dlouho. Ty vole, on to dělá přirozeně normálně. Dámy a pánové, jak si prdel? Máme rozdíl 1 gram. Doktor Strange. Kámo, vy jste mě tu dali na popravu. Pojď si něco odkrojit. Já odkrojím sebe možná. Poprosím Vidraila, aby si vybral jablko. To je v píči. Rozhodně bych neházel jablko do žita. Jablko do žita, tak. Kámo, zober si toto. Ver svojmu instinktu. Kámo, keď je 0, tak já se... To by muselo být, vole, subatomární rozdíl, aby... Dobré, popatrně. Ten žlutý dolar, jak mává, vole.
Vydrejle, je to na tobě. 1 gram je to, co potřebuješ překonat. A nebo... Jeb na toto, musíš prostě rychlo podle inštinktů, Adame. Tvůj soupeř ti určitě radí tak, aby pro tebe byl nejlíp. Já hovorím len, jak to já robím. Tak to je vidět, že toto je úplně Polož, prosím, na váhu. Oh! What the fuck? Já to trefil! Co tím tu s***a? To je přesně 70! Počkej, prevažte to! Dámy a pánové, přeložím vám, co se právě stalo. Vidrail trefil přesnou polovinu svého jablka. A to je přesně to, co v této soutěži chceme. To znamená, že Vidrail postupuje do dalšího kola. Yes! Díky. Homre, děkuju. Vítěz kvalifikaci, tu ti nikdo nesebere. Ale jakože, doufám, že teraz mi zostane aspoň, že druhý nejlepší. Ale kámo, to je extrém, no ale musím mu to dát, chápeš, toto jakože fakt big up. Děkujeme. Nejnebezpečnější turnaj na území České republiky pokračuje. Máme tu další kolo, přichází Kevin a Jakub číslo 2. Jakub číslo 2 jako umístěný výš v tabulce může vybrat první jablko a rozhodnout, kdo krájí první z vás dvou. Děkuji za privilegium. To si sám vybojoval v kvalifikaci. Jablko osudu. Jablko je tvoje? Krájíš tedy první? Nenechám to na Kevinu. Kevin vybere jablko a krájí první. Nůž do ruky? Nebo ne? On to dělá rukou. Lisan Algaim. A teď na piču. Tak, počkej. Počkej, vydrž, zapnu váhu. Musíš ale všechny kousky, které povypadaly, položit na váhu. To nesmíš, kámo. Jo, hej. 12 gramů rozdíl u Kevina, zůstaň tu s námi a podívej se na svého soupeře, který... Fuj. Prosím? 12, ne? Aha, tady už se děje. Máme tu pát jablka. To je pod vodou, vytěhal jinou polovicu. Dámy a pánové, máme přesně 12 gramů rozdíl. Co to znamená, Kevine? Já jsem měl 11. Ty jsi měl 12. 12 gramů. Takže ještě dáme tyto polky na polovicu? Ano, přesně tak. A... tyto? Ne, tyhle. Každej svojí. Vyber si jednu z polovin a musíš ji rozpůlit opět na polovinu. Ty si vyber taky jednu z polovin a musíš ji rozpůlit přesně na polovinu. Kevin je první. Krájí nožem opačně. Možná je to taktika. Možná se řízne. Poprosím, abys položil. Ty kokot, větší rozdíl jak na tyhle. 8 gramů rozdíl. 8 gramů rozdíl, Kevin. Ano. Tvůj soupeř Jakub číslo 2 postavil jablko na... Jde krivo, ale to je v pohodě. Nenech se rozhodit, Jakube číslo 2. A máme 4 gramy rozdíl. To znamená, že Jakub číslo 2 postupuje do dalšího kola. Kevine, tvoje rozpůlení rukou. Já nesouhlasím. Jako další přichází dvojice Jakub a Egy. Jakub, který na tom byl v kvalifikaci lépe, vybírá první jablko a rozhoduje, kdo krájí první. Tohle. Jablko je tvoje a první a začneš ty. Pracovní plocha je tvoje. Hele, víš, že šmoulové jsou smyšlený postavy? Nenech se rozhodit. Hele, víš, že první místo v repu nic neznamená? 3 šerny. Uvidíme, co na to váha. 8 gramů rozdíl. Jakub. Znamená, kamo, jak to počítáte?
Ono to máš v obrácení, víš, Egy? Tak tady tohle si vezmu. Co? To bylo moje jablko. Je vám jasný, že já rozhoduju, kdo postupuje a kdo si vybírá jablko? Tohle je můj šampion. Egy, jablko je tvoje? Jo, děkuju. A potřebujeme, abys ho rozkrojil na přesnou polovinu. Jablko je rozkrojeno. Polož ho na naše digitální váhy. Máme tu rozdíl 16 gramů, to znamená, že Jakub postupuje do dalšího kola. Hezky. Egy, bohužel tvoje taktika přinést si vlastní jablko nevyšla. Ale to není mnou, to je pořadatelem. To je pravda. Děkuju. Prosím, opust budovu. Přichází poslední dvojice druhého kola, Billy a Janis. Kvalifikace proběhla dle mého očekávání. Postoupil jsem s přehledem. Rozseknul jsem to pěkně vejpůl. A uvidíme druhý kolo, koho mám? Billy. No a ten to pěkně sekal, tak uvidíme, no. Zkušenosti z prvního kola jsou takový, že nepotřebuješ vždycky tu největší věc, abys exceloval. A vlastně míň někdy víc. Co říkáš na svýho soupeře? To je tvůj brácha. To je levák. Tak to bude těžký. Přistupte blíže. Janis se umístil v kvalifikaci lépe, proto vybírá první jablko a určuje, kdo první krájí. Toto. Jablko je zvoleno. Poprosím. A soupeř krájí první. Soupeř krájí první, to znamená, že Billy, vyber si jablko. Máme tu zvrat druhého kola. Musím říct, že jsem trošku nervózní. Vůbec se ti nedivím. Protože přece jenom hrajeme o 1 000 000 korun. Ano. Zanalyzuj své jablko. Atmosféra by se dala krájet. Jako toto jablko. Měl jsem připravený tenhle vtip, zebral jsem ho. Mluvám se. Pojď. Atmosféra by se dala krájet. Tvoje vystřihnu. Krájíme jablko, bohužel už je zaříznuto, musí svůj řez dokončit a nyní položit obě půlky na naše digitální váhy, které se zatím vypnuly, protože ti trvalo, vole. Pojď na to. Polož své půlky jablka na váhu. A máme tu rozdíl 5 gramů. Velmi dobrý výsledek. Jsou ti podvodničci tady, vole. Nyní je na řadě Janis. Se svým jablkem na zelenelé barvy. Vezmi si prosím nůž po své levé ruce. Čopička, ta ti pomohla. Vidíte, on se učil co? Od vítězů. Už jsme zjistili, že je to zbytečný, protože má 0 gramů ta šťovka. A chceš to otrhnout? Ne, já si poradím. V pohodě. Vidíme tady pomoc od soupeře. Solidarita. Podle mě spíš podlost. Jablko je rozkrojeno. Položme ho prosím na digitální váhy a pojďme zjistit rozdíl. Myslím, že to je jednička, tak... Dámy a pánové, rozdíl je 8 gramů, to znamená, že Billy postupuje do dalšího kola. Děkuji. A bohužel tu s námi ještě nějakou dobu bude. Janis vypadává v tomto kole, ale výborný výkon. Ale koukej, co jsem viděl. Já jsem takhle viděl 141. Vidíš to? Odsud. Začínají semifinálová kola a ke kuchyňskému pultu přichází Vidrail a Jakub číslo 2. Vidrail jako naprostý outsider. Jsem rád, že jsem tady hlavně. Kvalifikace jako... přichází a je v semifinále.
protože je na levé straně, to znamená, že si vybírá jablko první. Nice, tak to je skvělý. A určuje pořadí v krájení. To odkusnuté. Za kulisí jsme slyšeli radu to odkousnuté, ale slyšeli jsme od člověka, který už vypadl. Tak si nejsem jistý, jestli je to další člověk, který vypadl, vám radí to tež. Počkej, počkej, ne, kámo. Já tady jsem pro výhru teď už. Přemýšlím nad těma dvěma. Vybírám srdcem. Ano, nechal si poradit od člověka, který je také v semifinále. Já si myslím, ano, že ano, přesně. To je dobrá volba. Já krájím druhý. Krájíte druhý, to znamená, že poprosíme Jakuba číslo 2, ať si vybere své semifinálové jablko a rozkrojí ho přesně na polovinu. Můžeme vidět Adama, který už... Já přemýšlím, ano. Adame, v mezičase mohl byste nám ukázat, co máte na tapetě svého telefonu? Samozřejmě, já jsem se připravoval jako mentálně hodně, takže jsem se obklopil jablky samozřejmě. Vybral jste stejné jablko do svého semifinálového kola, ale Jakub číslo 2 už je odhodlaný rozkrojit své jablko. Pozor na ten prst. Já vidím. Pro mě nebudu slyšet i můj tep v tom majku. Jablko je rozkrojeno. Ajajaj, velmi zle. Polož na digitální váhy a pojďme zjistit. Tak to je hodně. Dámy a pánové, rozdíl 15 gramů. To ještě v pohodě. To není velmi dobrý výsledek, ale známe vydrejla z kvalifikace. Hej. Který rozkrojil s rozdílem 29 gramů. Uvidíme, jak se mu bude dařit tentokrát. Přece jenom je v semifinále, to znamená, že otoř si ho. Nějaké zkušenosti má. A já pšt, soustředím se. Můžeme vidět naprosto profesionální poklek. A vidíme pasování zeleného jablka. Ale ne. Ale ne, jeho Excalibur se zasekl. Ne. Z toho nemám vůbec dobrý pocit. Ne! Dámy a pánové, rozdíl 23 gramů. To znamená, že Jakub číslo 2 postupuje do dalšího kola. A Adame, pojď se s námi rozloučit. Ne. Já jsem neměl poslouchat ty, co vypadly. No, to jsme ti říkali od začátku. Každopádně děkujeme, že jsi přišel. A naprosto skvělý výkon dostat se až do semifinále. Dámy a pánové, startuje druhé semifinálové kolo a k pracovní desce přichází Vili a Jakub. Za doprovodu mohutného potlesku, naprosto zaslouženě. A Vili, protože stojíš na levé straně, vyber prosím první jablko a urči, kdo bude první krájet na přesnou polovinu váhy. Vili naprosto bez emocí kontroluje zbylé jablka, už není zas tak velký výběr, protože už se blížíme do finále. Jablko je tvoje a krájíš první nebo druhý? Krájím první. Pojď na to. Musím vytáhnout stopku. Vili, jeden řez tě dělí od finále tohoto naprosto ultimátního legendárního turnaje v krájení jablek. Řez proběhl. Polož jablka na digitální váhy a pojďme se podívat na tvou hodnotu. Dámy a pánové, máme tady přesně 2 gramy rozdíl. Naprosto perfektní výkon. A nelehká situace pro Jakuba, protože Jakub musí překonat 2 gramy rozdíl. Vyber tedy jablko, které rozkrojíš. Vezmem to. A které rozhodne o tvém osudu. Mohli bychom říct, že je to osudové jablko. Stejně jako bylo osudové například pro Sněhurku. Rozkroj jablko. Já jsem vystresovaný za toho. Co by vám pomohlo, Jakube? Jde o milion korun. A? Když vám řeknu, že nejde, budete méně ve stresu. Polož prosím jablka na váhu. A pojďme zjistit, jaký rozdíl nás čeká. Dámy a pánové, 4 gramy rozdíl. To znamená, že Vili postupuje do finále a my mu gratulujeme. Vili, gratuluju, výborný výkon.
A Jakube, tobě děkuji za účast v soutěži a za cestování sem až do Prahy. Vážíme si toho. Dámy a pánové, to, na co jsme celý den a opravdu celý den tady čekali, je nyní realitou. Je tady finále. A do finále se nedostal nikdo jiný než Vili a Jakub číslo 2. Já jsem očekával, že vyhraje Vidrail, protože on by měl být pravý vítěz soutěže, protože jako jediný nakrájel jablka na přesné poloviny. Takže tomu patří speciální cena. Navíc je to člověk, který skočil ze dna na vrchol. A před finále vypadá to, že na mě teďka byl Jakub, teďka na mě půjde Jakub číslo 2. Oba dva z tvého hero. Přijde mi to jako předmluvené spiknutí. Pocity jsou nepopsatelné. Absolutně jsem nečekal, že by se něco takového mohlo povést. Na začátku jsem viděl konkurenci šílená, ale štěstí bylo, řezy byly přesné a dopracoval jsem se tam, až kam jsem došel. Takže spokojenost. Naprosto oprávněný potlesk. Jsi nervózní. Čekal jsi, že se dostaneš až do samotného finále? Vůbec nečekal. Jsem z toho velmi překvapen. Vili, co ty? Já jsem doufal, že... Děkujeme. A nyní, jakožto úspěšný člověk, Vili, vyber si první jablko. Jo, když někoho oslovíš Jakub číslo 2, vole, Jakub číslo 2 bohužel už ve své přezdívce má, že vybírá jako druhý. Přišla velmi dobrá rada z publika. A já si myslím, že je velmi spravedlivé, pokud ty vybereš jablko jemu a ty vybereš jemu. A mě dáte dva vítězné? Kevine, to se pýtám. Tvoje rady nejsou tak dobrý. Nehraj si na nic vůbec. Jde o hodně. Rád bych řekl, že tady máme pro vás připravené štědré ceny. Tohle je pro mě, jo? Jo, to je pro tebe. To je jablko pro Viliho. Vili, nyní vyber jablko pro Jakuba číslo 2. Který se ti líbí? Mně to je jedno. Nechám to na tobě. Ale ne. Tohle ne, tohle, no samozřejmě, to ne. To je nekalá praktika. A to dělat rozhodně nebudeme. Milujeme tyhle ty sportovce s rádoby sportovním duchem. Hele, tak já vezmu, všechny vypadají podobně, vezmu červené jablko, ať máme. Dámy a pánové, ve finále máme červené jablko versus zelené. Já vás nebudu dále napínat, prosím, jedno mi slibte. Buďte opatrní. Jakub číslo 2 mi vybral pěkně na hovno jablko, musíš uznat. Možná lepší to nakousni, než tohle, vidíš to? Co to jako má být za jablko? Zní to jako výmluva. Zní to jako výmluva. Je to výmluva. Ty vole, tohle je jako těžký úkol, ale tak. Dostal jsi se až sem, to znamená, že máš velmi hodně zkušeností. Vili, nesklamná. A pravděpodobně i velmi hodně štěstí. Polož, prosím, svá jablka na... digitální váhu a nedívej se, prosím, na čísla. Čísla budu znát pouze já. Otoč se, ty Jakube taky. Já už znám rozdíl Viliho. A Jakub číslo 2. Jakub číslo 2. Jakub číslo 2. Jakub číslo 2. Jakube, doporučil bych ti se snažit a Kevinovi bych doporučil, aby držel hubu. Děkujeme. Jakube, soustřeď se. Pozor na prsty, prosím tě. Finálový souboj je téměř u konce. Jakube, polož prosím jablka a nedívej se. Vili, ty to samé. Prosím, oba dva se otočte. Dámy a pánové. S lítostí vám oznamuji, že ještě nějakou dobu budete muset vydržet u obrazovek, protože tady máme remízu, oba dva měli 8 gramů rozdíl. Cože? Cože? Ty to vidět na záznamu. Je to naprosto neuvěřitelné, ale vyberte prosím další své jablko. Zase navzájem nebo každý jak chce, nebo...
Mně už je to úplně jedno. Daj to odrýzujte, daj to odrýzujte, buď frajer, buď frajer. Vyber si. Jakub číslo 2, já jsem tu s těmo, ne odrýzujte. On je hrozný profi, on tak se na to pozera. Já se naučím tvoje prezisko na spavit. A on, který na Hero Hero zjistil, že to bude, tak... Číslo 2. Já jsem podle mě v životě nenakrál tolik jablek, jak tady, vole. Naprosto napínavé vybírání jablka na finálové kolo. Vili, chceš opět začít? Jasně. Začni. Děkuju. Vážení bude probíhat stejně jako předchozí pokus, to znamená, že ani jeden nebudete vědět. Probíhá měření. Asi tak, ty vole. Jablko je rozkrojeno. To narušilo váhu. No to je tvoje chyba, vole, že ti spadlo. Počkej, já ho tam vrátím zpátky. Klidně si tam vrať. Je voda na zemi. I z boty si to tam vrať. Polož prosím jablka na váhu a nekoukej se. Stejně tak Jakub číslo 2. Poprosím, aby se otočil. Stejně tak i Vili. Je to tady. Známe rozdíl Viliho. A nyní chceme znát rozdíl Jakuba číslo 2. Jakub číslo 2. Jakub číslo 2. Jakub číslo 2. Jakub číslo 2. Příště taky zaplatím Hero, abyste mi fandili, vole. Jakube číslo 2. Poprosím tě, abys ukrojil své jablko, protože pomalu zapomínám, kolik měl Vili rozdíl. Finálové kolo je v plném proudu. Vítěz! Poprosím, abys položil jabka a oba dva jste se otočili čelem. Otočili čelom. Dámy a pánové, jeden z finalistů měl rozdíl 8 gramů. Druhý z finalistů měl rozdíl 18 gramů. Rád bych vám oznámil, že druhé místo patří soutěžícímu Vilimu. To znamená, že první místo je pro Jakuba číslo 2. Naprosto zasloužený potlesk. Jakub číslo 2! Jakub číslo 2! Jakub číslo 2! Jakub číslo 2! Velmi dobrý výkon, Jakube číslo 2. Vili, výborný výkon. My vám děkujeme za sledování tohoto nebezpečného pořadu. Naštěstí se nikomu nic nestalo. A ještě jednou gratulujeme vítězi. Výborně. Jakub číslo 2 a Vili, dva finalisti. Děkuji i všem ostatním, že tu s námi trávili čas. Divil jsem se, že vůbec dorazili, když jsem jim řekl, o co se jedná.